si myslím, že jsme dneska ukázali, jaký jsme tým a myslím, že ten, že ta Barca, co tady je, ta tak je výjimečná. A samozřejmě štěstí nám přálo dneska. Myslím, že ve třetí třetině jsme si to zasloužili, ten gól. A že jsem dal dát úplně jedno, Sukoč ve tři na tři chytil spoustu šancí a pak se nás obrátil štěstí zase, takže jsme rádi a že tohle je krásný dárek a pro ty malý kluky v Česku, co začne s hokejem a že jsme to dokázali po takhle dlouhé době. Ten váš vyrovnávací gól, co na ten si budete pamatovat asi ještě hodně dlouho. Jo, tak samozřejmě. 33 sekund do konce času míru jsem nevěřil. Golman chytal skvěle švédský v oba dva zápasy. Myslím, že za nima stál svou dobu a pokud tam propadlo, měli jsme do šancí, škoda, že jsme to už netrfili předtím, ale štěstí, že jsme to tam nějak dorvali. Kromě teda Karla Lindboma skvěle zachytal a výrazně se na utkání podepsal i Tomáš Suchánek. To už říkáme snad po každém vašem zápase, tak co říct ještě na jeho adresu? Jsem v životě nevěděl takhle chytat. Má se vědomí, chytá skvěle, drží nás celý turnaj. A chvála Bohu, že dneska opět pustil jenom jeden gól. Šel to mě do šancí na to, aby jich vstřelili víc. Bojovali jste vlastně až do posledních vteřin. Švédové opět dokázali, jak umí dobře zavřít své obrané pásmo. Tak spadl vám velký asi kámen ze srdce po tom vašem gólu. Tak samozřejmě, já jsem to říkal, že my jsme tu třetí třetinu jsme tlačili, strašně jsme chtěli a prostě ten hokej bůh se nás pak obrátil. To je vše, když prostě chce každý v týmu a šli jsme do toho jako tým, tak se to povedlo. A tohle jsou krásné zážitky. Věřili jste až do poslední chvíl, nebo už tam byly nějaké záblesky toho, že si zahráte jenom o bronz? Já už jsem dávno nevěřil, ale jsem strašně rád, že kluci mi přesvědčili a dali na tu správnou pozitivní vlnu a že se pak stalo, co se stalo. Po švédském nátlaku, hlavně v posledních 5 minutách prodloužení, tak přišla ta trefa Jiřího Kulicha. Předpokládám, že mu všetně vystavíte zvuku. Jo, tak bude tam hodně sok, si myslím, po tomhle turnaji, tam sucho, že tam Kulda, takže uvidíme, kdo se přidá, doufám, že se přidáš někdo. Vlastně tohle to byla odveta nejenom za základní skupinu, ale i na to letní mistrovství světa, na kterém jste byl mimo jiné i vy, kdy vás vlastně Švédsko připravilo paradoxně o medaily, tak má předpokládám, že je to vítězství dneska o to sladší. Je to sladší. Já jsem si to vzpomínal, já jsem si to přemítal v hlavě, ten zápas bylo třetí místo v letě. A dostali jsme tam góla takového, podle mě po faulu z bule a to mrzelo hodně, to mrzelo dost a já jsem říkal na potřetí musíme porazit a povedlo se.